dělení číslem 3, strana 15, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Výsledky příkladů nadělení které jsou větší než 2 a zároveň menší než 7, vybarvěte žlutě. Vypočítejte to půjde, možná. Ale tady mě něco zaznělo v uších. Výsledky příkladů na dělení, takže pozor, až budu vybarvovat žlutě, musí to být jenom výsledky na dělení, na to nesmím zapomenout, tak teď to počítání, no, tak to jsem si myslel, že to bude lehké. Kolikrát 3 rovná se 3. Které číslo mám vynásobit třemi, abych dostal výsledek 3. Kdo mi pomůže? No násobení. Většinou pomůže dělení. Když to vidělím takhle ze zadu. 3 děleno 3 rovná se, a to vím hned, 1. Dosadím 1 x 3 rovná se 3, a už jsme si pomohli. Bude to fungovat i dál. Kolikrát 3 rovná se 6? Které číslo mám vynásobit třemi, abych dostal výsledek 6? Dělení pomůže. 6 děleno 3 rovná se 2. Dosadím, jestli je to správně? Ano. 2 x 3 rovná se 6. Ukázka z prvního sloupečku, ukázka z druhého sloupečku. Kolikrát 3 rovná se 18? 18 děleno 3 rovná se 6. Dosadíme? 6 krát 3 rovná se 18. Výborně. Které číslo vynásobím 3 a dostanu výsledek 21? Pomůže dělení. 21 děleno 3 rovná se. 7. 7 krát 3 rovná se 21. Tak tohle bychom měli. Vy už si to doděláte, a teďka ukázka toho vybarvování žlutě. Tady jsem si něco dal do takového obloučku. Co to tady mám? Výsledky příkladu na dělení. Aha, čili tady v prvním sloupečku je násobení, takže to ne, a tady také ne. Jenom výsledky příkladů na dělení, které jsou větší než dvě, takže a zároveň menší než sedm. Menší než sedm. Takže která čísla tam patří? Trojka, čtyřka, pětka, šestka. Mám tady, mám tady pouze šestku. Tak, mám to dobře? Jenom dělení. Podívám se na řešení. Ano, z toho kousíčku, co jsem vypočítal, tak to mám dobře. Tak, výborně. Takže, pozor, když nevím, které číslo vynásobit třemi, abych dostal výsledek, pomůže mi dělení, když to vydělím takhle ze zadu. Rozumíme? Rozumíme. Pozor na vybarvování žlutě.